Jeď! Už nejde. OK, dělej. Já to. Víc, Davide, víc. Dělej životní výkon. O kurva, já jsem došla svíčku. Počkej, mám vyměnit štafetu? Jo, dějte šeru natáčet. Jeď, nejdeme, podej to dál. Štafeta! Já myslím, že už to je v pohodě, ne? Už to vede normálně připíce. Já si ještě vezmu pak. Ukáž jdem dát double. Dál ti to. Lepší je foukat jakoby dlouze. Málo a dlouze. Jasně. Já už myslím, že to může stačit, ne? Já si to ještě vezmu. Tak se to foukni ještě a a to dám. Krám. Já jsem již keblem. Že teď nemůžu foukat. Nepotřebujeme bonk, ty vole. Nový způsob zvolení rozfokavání. No a už to tam dej.